Ahoj, tak já jsem byla na trhu a nakoupila jsem zeleninu. Dneska budu dělat plněné papriky, tak na to se hodně těším. Ty papriky mám už připravené tady a dívejte se na tu krásnou zeleninku. To je prostě úžasné. Já na ty trhy v Davicích chodím moc ráda. Vždycky jsem si přála mít zahradu, abych si mohla vypěstovat svoje věci. Taky jsem ji jednou měla. Krásnou, velkou. Dokonce tak velkou, že když jsme na ní začali sekat trávu, tak se končilo až večer. Na té zahradě jsme měli grill, ohniště, byl tam totem, bylo tam místo na večery s kytarou, bylo tam hřiště, na kterém si děcka hráli. Bylo to takové místo, kde jsme měli zatím jenom chatku, ale měli jsme s tím velké plány. A já jsem si tam udělala skalku a prostě se mi odtamtud vůbec nechtělo. Potom přišel rozvod a všechno bylo jinak a zahrada samozřejmě zmizela. Já jsem tam dokonce zasadila kolem celého toho pozemku, to si pamatuju jak dneska, to byla dřina. Já jsem tam zasadila takové ty stromy, tak je, jak je vlastně jeden světlý, jeden tmavý, jeden světlý, jeden tmavý. A říkala jsem si, že až vyrostou, takže to bude krásně živý plod. Kdo ví, jak to tam vypadá? Já jsem se tam od té doby vůbec ani nejela podívat, nemůžu. Prostě nemůžu, protože prostě po rozvodu všechno bylo jinak a to místo už jsem se k němu nedostala. Potom jsem se několikrát ve svém životě pokusila v rámci tvrzení, že když něco chceš, tak si to vizualizuj a ono se ti to splní. Tak jsem jako jela, protože co bych to byla za ezoterika a za astrologa, který by tady těmto tvrzením nevěřil. A vždycky to dopadlo tak, že jsem se dostala k nějaké zahradě, ale vždycky jsem to nějak skultivovala a vždycky přišla situace, kdy jsem se musela z té zahrady dekovat. Bylo mi to divné, říkala jsem si, není možné, jako jo, přitom tady bych chtěla jako říct, že já nejsem příznivcem a nechtěla bych nějakou zahrádku v zahrádkařské kolonii, to je dneska, nebo během života jako jednoduché získat, já se bavím o jiné formě zahrady. Takže vždycky jsem si říkala, to není možné, takže když tak potom toužím. A potom jsem si udělala automatické písmo a potom šel život. A já jsem vlastně pochopila, proč ta zahrada není téma, které je pro mě. Protože po rozvodu potom nastalo takové období, kterému já říkám život v kufrech. Ne, že bych neměla bydlení, jako měla jsem byt v Karviné, ale nastal takový jako život v kufrech, to bylo spojené s tou ezoterikou. Tehdy to byl i takový jako boom, bylo hodně těch festivalů, aktivit. Já jsem byla pořád v luftě, jo. Pořád jsem někde jinde bydlela, pořád jsem se někde jinde nacházela, půl roku jsem byla tam, půl roku jsem zase byla tam, pak jsem byla tam, pak jsem to začala řešit i, že jsem třeba odjela na čas jako do ciziny, dlouho jsem jezdila na Kanáry, v cizině jsem vždycky byla 2-3 měsíce během roku. Takže postupem času jsem pochopila, proč vlastně pro mě ta zahrada není to téma. Teď už bych zahradu, neže nechtěla, asi chtěla, ale už bych na ní vůbec nic nepěstovala. Jednak nemám čas, jednak nemám sílu a jednak zase by mi tam všechno jako uschlo, protože já jsem typ člověka, který furt neustále v tom pokračuje, že jako jsem a potom zase třeba 2 měsíce nejsem a pak zase jsem a pak zase třeba 3 měsíce nejsem. Takže proto ta zahrada. Když jsem vlastně jela, když já jezdím teďka na ty trhy, já na ně jezdím ráda, já to mám ráda, to období. Já jezdím v Davicích, jezdila jsem do Buštěhradu, právě jsem se zeptala, jestli v Buštěhradu už ty farmářské trhy jsou, protože mě to zajímá z toho důvodu, že jednu dobu to bylo vynechané. V neděli jsou, no, jestli teďka nespomenu, jak se to jmenuje, tak to tady ani nebudu říkat, prostě mi to jako vypadlo.
Výborné je, že já na ty trhy jezdím vždycky hned brzo ráno. Jednak je to kvůli parkování, že jsou všude volné místa. Já jsem si s tím parkováním užila jako prostě jako životně fakt jako dramata. Jednak já jsem se v Praze několikrát stěhovala, než jsem zakotvila tady, kde jsem teď. A představte si, já jsem tady fakt jako spokojená. Jenomže v mém horoskopu se to jako jeví, že to není úplně jako poslední moje bydliště, ale to teda jako se ani nedívám proč, protože tady se mi líbí, mám tady klid, jo, a bydlím v Horoměřicích. Mám 10 minut na metro Bořislavka, 15 minut na Václavák, 20 minut na hlavní nádraží a 10 minut na letiště. Takže a totálně jako strategické místo, to znamená, že super. A já právě vždycky všude jezdím, když teda jezdím, tak jezdím hlavně ráno kvůli parkování. Já jsem si v Praze, když jsem bydla, já jsem vždycky toužila bydlet pořád v centru nejlépe na Václaváku. Na Václaváku jsem sice nebydlela, bydlela jsem kousíček od něho, ale na Václaváku se mi moje vize splnily s tím, že jsem tam pracovala pro jednu televizi. Takže tam jsem vždycky, to bylo taky téma, jo. Ten Václavák mě pak přišel, protože v noci, když jsme se vraceli, když jsem viděla, co se tam děje a kdo se tam pohybuje, tak mě taxikář i na ten kousek čekal vždycky přímo jakože před vchodem a ten mě teda jako ten Václavák přišel, nehledě na to, že teďka opravdu ten Václavák to je teda silák, je rozkopaný, dělají se tam tramvaje. Tak jsem zvědavá, jak to tam bude. Mě na tom Václaváku, já jsem tam vždycky šla ráda, protože mi se tam líbily ty květiny, mi se tam líbily ty záhony těch růží, mi se tam líbil ten pohled, no to teďka jako skončí. No uvidíme, jak to bude fungovat dál. Jdu zpátky k tomu parkování, takže většinou jezdím kvůli parkování a já, když jsem bydlela v tom centru Prahy, já jsem si užila fakt jak pes s tím parkováním, protože jako v centru Prahy sehnat parkovací místo, sice se mi to občas třeba povedlo na Vinohradech nebo tak, že člověk platil měsíčně, to by nevadilo, ale zase jo, jenom dočasně, jakmile někdo zjistil, že tam je nějaké parkovací místo, tak to hned vykoupil, zastavěl. A s tím parkováním to bylo, já jsem třeba, když jsem bydlela v Nuslích, to bylo jako nejhorší a na parkování a potom ještě ve Vršovicích, protože to člověk jako musel fakt jako několikrát objíždět bloky, aby našel parkování. A teď já mám ještě jeden velký handicap, který jsem měla, mám. A do té doby, dokud si něco neudělám, budu mít. A to je to, že já prostě neumím parkovat takhle, jo? Jak stojí ty auta takhle. Tam musí být fakt velká dňuzna, abych já tam zaparkovala. No a do takové menší, kde se teda vlezou všichni, kromě mě, tak já prostě nezaparkuju bez toho, aby mi nevyčuhoval předek nebo zadek. Kamarádka mi říkala, že si mám pustit na internetu video, že to tam přesně popisují, tak já jsem se k tomu ještě jakože nedostala. Ale jedno, až budu mít čas, tak se k tomu jakože dostanu. A nebo jsem si říkala, že si zajedu tady na ten velký prostor, jak je Divoká Šárka a tam se vlastně učí lidi jako jezdit na motorkách a začátečníci řidiči tam taky jako pojíždějí, takže si tam dám nějaké kužely a budu se mezi tím učit parkovat, už jsem si říkala, ale před 3 lety a pořád jsem to ještě neudělala, ale už bych měla. Jenomže teď mě k tomu ten čas ani netlačit, že když jsem byla v Praze, tak to byl jako horor s tím hledáním parkovacích míst, člověk byl jakože úplně spocený. Dokonce se mi jednou stalo, to bylo jako úplně v začátku, že mě i odtáhli a to i přesto, že jsem si zaplatila parkovné. Já jsem si na Vinohradech jako zaparkovala auto, tam byla, myslím, modrá čára, nevím, teď už jsou pravidla úplně jiná, než byla předtím. A zaparkovala a zaplatila jsem si parkovné. Ráno jdu ke svému autu a to tam nebylo. A říkám, ty blaho. Samozřejmě první vás napadne, že vám někdo švihnul auto, tak jsem jako prostě volala na policajty a oni se mě zeptali, kde jsem ho měla zaparkovaná, já jsem jim to řekla a oni se podívali na tu značku a řekli mi, že jsem odtažená, už si nepamatuju, kde to bylo, prostě zaplatila jsem pokutu, jela jsem si pro odtažené auto. Nicméně, teď se situace jakože už několik let je vyřešená, jo? Já jsem za to tak strašně vděčná, protože já tady teďka, kde bydlím, tak mám vlastní parkovací místo.
což je teda jako prostě věc, která se rovná opravdu jako zázraku a je to prostě luxusní, jo. Již několik let, já tady vlastně bydlím od roku 2018, takže již několik let jako prostě nemusím řešit parkoviště, parkování. Jediné, co jsem jako řešila, já jsem měla donedávna takové jako větší auto, prostornější, a to jsem zase řešila, že já jak jako vlastně jako parkuju, my máme podzemní garáže a vedle mě parkujou ty lidi s těma velkýma drahýma fárama. Teď já takové jako parkovací místo, teď moje umění parkovací jako prostě se rovná jakože hororu. Takže vždycky jako s tím velkým autem, co jsem měla, s tím bílým, takže spod se na úplně ze mě teklo, jo. To byly takové kousíčky jako při tom couvání. No a pak se stalo to, že jsem to velké bílé auto vyměnila za Fabi, kombička, pěkně automatka, jako levný provoz, všechno jako levné, autíčko super, kufr obrovský, protože to je pro mě základ, obrovský kufr a hlavně štíhlé autíčko na rozdíl ode mě, takže štíhlé autíčko, které prostě vyjede všude, takže už mi odpadlo tréma, stresy z parkování, odpadlo mi, že se nikde nevlezu, už mi nevadí, že vedle mě stojí takové ty děla těch prachatých lidí, kteří mají takové ty velké auta, už se tam krásně napasuju se svým odrázkem, takže tohle to je jako taky super. A to jsem právě chtěla říct, proč já vlastně většinou jezdím buď hned brzo ráno, a tady, jak bydlím, tak prostě jedno pravidlo. V pátek absolutně nikam člověk nemůže jet autem. Absolutně nikam. Protože pátek je tak otřesný den, ve kterém se prostě zaseknete. A když třeba jedete kamkoliv, tak vždycky nejhorší je, než se dostanete přes Prahu. Jakmile už se potom dostanete přes Prahu, tak jedete. Pokud tedy nejedete směr Brno, protože tam je zase nejhorší, jak se dostanete před Brno. To tam je jako úplně horor, já to nechápu. A tam je tady v Praze, je to horor, protože jednak to je všechno přes leto rozkopané, ale tady se pořád něco dělá. Ale i když není rozkopané, tak je to zácpou, je to strašně hodně aut, jako pořád se tu něco děje. Úplně nejlepší je, když je nějaký jeden průvaz, ještě se tam někdo vybuří, tak to potom je úplně nejlepší situace. Ale když jedete jako dálnici D1 směrem jako na Brno, tak to jezdím zásadně ve 4 hodiny, v 5 hodin ráno, protože když tam jedete jindy, tak to je jakože prostě jako horor, protože tam je to, já nevím, co tam dělají už tolik let, já to nechápu. No, celkově to video mělo být jenom o to, že jsem chtěla říct, že jsem si dneska byla nakoupit na trzích, na farmářských trzích, že mám ráda ty farmářské trhy, protože to je prostě jako pecka, je tam ta zelenina, je to prostě jako výborné, je tam velká spousta, jsem si dneska nakoupila i plno oliv, protože už mi došly jako olivy z Řecka. Nakoupila jsem si i sušená rajčata, i když kamarádka říkala, že se jí urodili rajčata na zahradě, takže ona teďka jako suší, takže prej mi jako něco dá, tak to jsem zvědavá. Tak jsem si koupila sušené rajčata, koupila jsem si vlastně ty papriky a udělám si dneska ty plněné papriky, takže se na to fakt jakože hodně těším. A přeji vám taky jako dobrou chuť, já tady držím tu zelenou kytičku, protože já to prostě tak miluju tu zelenou barvu, tu vůni. Jo, a víte, co jsem koupila? To teďka ti lidi, kteří pořád dáváte na ty Facebooky ty fotky, jak je to maso jedovaté, jak se to maso nemá jíst a tak dále, tak já vám to věřím. Ovšem, já jsem člověk, který maso jí a zřejmě asi bude jíst vždycky, já už jsem to zkoušela, ale já prostě 3 dny, 4 dny a pak dostanu abstiak. Není to o tom, že bych ho jedla jakože ve velkém a pořád, ale prostě maso jím. Ale co asi nepochopíte, je to, že já miluju držkovou polivku. A tady u nás, my máme v Horoměřících takového vyhlášeného řezníka, kde já maso kupuju jako úplně v klidu, protože vím, že to mají z bezpečných zdrojů. Kupuju výrobky, co se týče jako šunky,
protože jiné salámy nekupuju, tak šunku kupuju zásadně tu, která je jejich, to samé, když už jako fakt nemůžu vydržet a mám chuť třeba na párky. Špekačky a takové věci mám vždycky v mražáku, a to z toho důvodu, že když někdo třeba přijede nebo když se jde někde grilovat, ale vždycky kupuju jako jejich, takže vím, že to je z takových těch zdrojů, které jsou jakože příjemné. Ale co jsem si dneska koupila? Jsem si koupila vařené držky. A já jsem vůbec nevěděla, že to oni prodávají, jako jo. Dneska jsem šla, oni měli teďka výluku, tak jsem dneska šla kolem toho obchodu a tam bylo napsané vařené držky. Já jsem si kdysi chodila tam do té jídelny na držkovou polivku, ale jestli si vzpomenete, jak jsem vám natáčela to video, já už tam teďka do té vývařovny, ta vývařovna je super, jezdí tam vlastně dělňasi z celého okolí a moc jim tam chutná. Já jsem si tam taky jezdila nakupovat jídla, ale už jsem tam nebyla další dobu a už tam ani nepůjdu, protože pamatujete si, jak jsem vám vykladala, jak mě tam ta jedna paní, taková starší, seřvala, když jsem byla ve frontě, udělala tam ze mě takovou tu popelnicovou tetku, protože mě se stala totiž taková fakt nepříjemná věc. Já jsem vůbec jako nevěděla, že to bude mít takovou dohru. Já jsem našla tam v Horoměřicích, já nevím, co to bylo za den, ale prostě tam byla taška a ta taška byla taková jako rozvalená a tam byly nějaké zbytky, já nevím, prostě zbytky, jo, jestli tam někdo nechal smetí, prostě byly to zbytky. No a tam, jak je ta vlastně ta jídelna, tam vaří tam výborně, tam chodí vlastně ti lidi z okolí, tak tam je takový jako odpadkový koš. No tak já jsem vzala tu tašku, protože jsem si říkala, nebudu tady nechávat ten bordel, ještě to někdo rozkopne. Jako, tak jsem vzala tu tašku a šla jsem to tam hodit do toho odpadkového koše. Já vím, že jsem jim to měla říct, že jsem se měla zeptat, ale mě vám to v ten moment vůbec jakože nenapadlo, že na mě někdo zavolal, jo. Já už teďka nevím přesně, o co šlo, něco byly auta. No a jak jsem tam hodila a někdo na mě zavolal, vím, kdo na mě zavolal, šla jsem to řešit a pak jsem to úplně zapomněla. A asi jako za týden nebo kdy jsem tam přišla jako pro nějaké jídlo a tam taková jedna paní na mě začala, ale tak nepříjemně, jo, za mnou byla fronta. Všichni se jakože dívali, jak jsem se tam připadala jako nějaká pudlicová, jo, prostě bylo mi to nepříjemné. Já jsem ani nebyla schopná říct, že jsem to našla a tak, že ona byla na mě zprostá a já jsem, to bylo tehdy něco s Uranem, to jsem měla v přednášce a říkala jsem všem, sklidněte se, nereagujte. A pak jsem večer měla vysílání a říkám, tak já vám tady radím, že nemáte reagovat a sama jsem se tam rozkřikla. Protože jak ona po mně vyjela, jak já jsem se styděla v té frontě, no tak jsem taky na ní byla jakože drsná, takže vlastně to byl takový konflikt a vím, že když mám někde konflikt, tak už tam nelezu. Ale vedle je potom řezník, který k tomu patří, tam chodí strašně ráda, tam jsou bezvadné ženské, jako fakt. Ty vám jako nabídnou, nikdy vám neprodají nic blbě, jako jo, ještě vám řeknou, klidně vám poradí, jak se to dělá. Já nejsem zase nějaký člověk, který má intenzivní přehled o mase, jo, takže se vždycky zeptám, kolikrát jako prostě úplně blbě, jo. A nikdy se mi nikdo nesmál, obsloužili mě, všechno poradili mě a dneska tam právě měli ty vařené držky. Tak jsem si koupila vařené držky, dala jsem si je do mražáku a udělám si budoucnu držkovou polivku. Teď si ji neudělám, protože mám plno zeleniny, mám tady vývary, takže budu vařit to. No, tak jsem se zakecala, chtěla jsem vás pozdravit. Jo, a to velmi důležité, vytáhla jsem, já jsem se v Řecku namasala tou remoskou, tak jsem vytáhla svoji remosku, kterou jsem taky další dobu nepoužívala, tak ty plněné papriky budu dělat v té remosce a tu remosku už si nechám vytaženou, protože já jsem v Řecku, kdybych neměla tu remosku, tak bych byla úplně raz, dva, tři, jo, to znamená, že jsem zase přišla ke kouzlu remosky a teď v ní budu jakože pořád vařit. Tak papa, a já jdu na ty plněné papriky, ty vole, já se tak těším, já se miluju, ahoj.